Tak, vítám vás tady všechny, kteří se nebáli téma, který má v názvu programátor. Můžu vědět, kolik z vás jsou tady programátoři? No, pak je to jasný. Všem se tady budeme bavit. Týmová práce programátora, jak jste si přečetli, v zásadě budeme se bavit o středně velkém studiu, ačkoliv to vypadá tady z těch dvou dnů na GDSku, že velký týmy jsou zlí a velký peníze jsou zlí a velký hry prostě už umírají, všichni budou dělat jenom indie, tak my tomu zatím nevěříme, chceme dělat velkou hru, chceme dělat hru, kterou budete hrát dlouho, pravděpodobně na domácím počítači nebo na nějaký svojí konzoli. A my, jak jste asi slyšeli, jsme si zvolili hru na hrdiny, takže tam opravdu chcete být velký hrdina, propracovaný hrdina, mít spoustu věcí k udělání a na to je potřeba prostě hodně lidí, to se nedá udělat malinkým týmu. Myslím, že to, co vám tady budu říkat, se dá uplatnit i jako v neherním studiu. Je to prostě nějaký studio, kde to nejste vy, kdo vymýšlí tu práci. Typicky spolupracujete s lidmi z jiných oddělení, kteří nedělají takovou práci jako vy, to znamená, že jste programátoři. Někdo musí dělat tu grafiku, někdo musí dělat animace, někdo jiný vymýšlí, co tam budete dělat. Je to určitě úplně jiný typ práce, než když jste byli sami jako začínající programátoři, řekli jste si, tak umím programovat, co kdybych udělal hru pro svého kamaráda nebo pro nějakou partu, která se na to chce podívat, takže si řeknu, co budu dělat, kdy to budu dělat, kolik času na tom strávím a řeknu, že to je hotový. Pak jste řekli, že chcete lepší grafiku, pozvali jste si nějaký svoje kamarády, kteří umějí kreslit, umějí animace, umějí hudbu a začali jste to třeba trošku organizovat a pak jste zjistili, že to, co vymýšlíte, není úplně ono, že by to chtěl designer a ten designer vám začal říkat, co máte dělat. A v ten moment je to takový už jako větší studio, o kterém tady budu mluvit. Abyste mě poslouchali, abyste měli pocit, že tomu rozumím, o čem tady mluvím, tak vám řeknu něco o sobě. Měl jsem za sebou pár indie projektů, které samozřejmě krakly, protože jsme chtěli vydělat hrozně moc peněz, takže jsem byl hrozně úspěšný. Takže po průmyslové škole, kterou jsem dostudoval a potom se mě vyhodili z matfizu z prvního semestru, tady jsem tak jsem šel na vojnu, protože mě tam přihlásili rodiče. A po té vojně už ale opravdu jsem chtěl hrozně moc dělat hry. A pořádně začal jsem dělat zase nějakou jako indie. Tenkrát Petr Ochoska viděl, že ta indie hra vypadá dobře. Říkal, vykašlete se na to, nedělejte to, to nemá smysl, to nemá budoucnost. Pojďte dělat velký hry k nám. Takže jsem nastoupil v roce 99 do týmu, který dělal technologii pro mapy. A tenkrát ve třech lidech jsme udělali celý engine. Já jsem pracoval hlavně na renderu, na zvuku a na inputech. Tak. Ten engine se potom použil na Hidden Dangerous 2, potom ještě na dalších hrách, třeba na Chameleonu, který dělali na Slovensku, anebo na Cirkusu, který produkoval Michal Jirka, který zrovna přednáší v vedlejší místnosti. A pak jsme zkoušeli i vlastní hru, to byly ty Wings of War, který tady možná znáte z nějaký budgetový verze. A začali jsme dělat, nevím, 2000 něco, jsme začali dělat na Mafii dvojce. A v tom jsme veselé pokračovali i po tom, co nás koupilo 2K. A zjistili jsme, že to opravdu ve třech lidech nejde, že to neumíme, že nejsme takový borci, jak jsme si mysleli. Takže přišlo spousta dalších lidí, kteří nám s tím pomáhali a kteří byli třeba mnohem lepší než já, takže jsem zjistil, že se mám pořád co učit, že to prostě, že to chce trošku skromnosti, když člověk za sebou nějaký tituly má. A pracoval jsem i na Topspinu 4, který teda se mnou pomáhal dokončovat. Na všech těch projektech jsem dělal s grafikou, s renderem, na tom Topspinu nakonec jsem přidělával podporu nějakých 3D preview, a stereoskopického zobrazení. A pak jsem říkal jsem si, že 2K a Illusion to přece je ta česká firma, kde to neumějí, protože děláme ty hry tak dlouho a udělali jsme jich tak málo.
tak jsem se šel podívat ven, jak se to dělá a skoro rok jsem pracoval v Anglii v týmu, který dělal Forza Horizon, kde jsem zase dělal render, konkrétně real-time stíny a nějaký time of day, to znamená běžící slunce po oběd, po obloze a nějaký efekty s tím spojený. Pak jsem dostal možnost pracovat ve Warhorse jako hlavní programátor a zároveň teda jako hlavní grafický programátor, protože těch lidí tam moc nemáme. A je to teda neoznámený projekt, asi všichni víte, že to je nějaký RPGčko a obrázky jste viděli minulý rok. Něco malinko vám z toho řeknu, ale asi nic neukážu, takže jestli chcete vidět hru, tak to už jo. To téma, který tady dneska mám, bylo náročný zvolit. My jsme původně chtěli dělat nějaký jako popis toho, co umí CryEngine z pohledu animací, jak se animují charaktery, jak se to změnilo teďka v nové verzi 3.5. O tom asi lidi moc neví, prostě znají engine z CryEngine 2 a pak z CryEngine 3. A pro nás to byla velká změna, tak jsme o tom tady chtěli mluvit, co ta technologie umí, jak vůbec se dělají animace charakterů, jak se skinuje a tak. Ale Hellboy nebo Dan Vávra přišel s tím, že bychom přece měli udělat přednášku, jak funguje programátor při práci na velkém projektu. A je to milý chlapec, že jsme se rozumně podebatovali a jsme se hádali asi dva dny, tak přišel se zákeřním plánem, že dá hlasovat na Twitteru, na svém účtu. A malinko cinknul teda naší verzi, řekl, že to jsou nějaký animační blendy nebo shadery. Chcete vědět něco o něčem takovém, tak všichni samozřejmě řekli, no to známe, to si můžeme najít na internetu, my chceme vidět, jak funguje programátor. Takže pouze jeden nešťastník chtěl vědět něco o animačních blendech a shaderech. Já tady mám dokonce, vidíte? Pět by si rádo by poslechlo oboje, ale když si musí vybrat, tak teda jako to Danovo téma a sedm lidí chce jenom Bčko, takže je to jasný 12 proti jednomu, tak to bychom mohli udělat prostě. Aby došlo k výlce, Dan má samozřejmě mnohem víc followerů než 13 lidí. Tak, teď už vážně. Základem naší hry je design a jak už jsem říkal, už jsme dospěli do fáze, kdy to nedělá zdaleka jeden člověk a základní člověk u nás je designer. Ačkoliv se to zdá samozřejmě, tak v jiných firmách je základem nějaký management, kde se myšlenka na hru znáší někde kolem managementu. A čas od času se řekne tak, vidíme, že dvojka a trojka byla úspěšná, uděláme čtyřku té hry, jejíž jméno si nepamatuju, ale dělali jsme ji minulý rok. A zadáme to třeba tomuhle člověku, ten to nadizajnuje. A když se nám to bude líbit, tak to budeme dělat. Tak když se nám to nebude líbit, tak to vyhodíme a uděláme to znova s nějakým jiným člověkem, který se jmenuje designer. A u nás to tak není. My prostě víme, co máme dělat. Máme prostě designera, který shodou okolností vytvořil to studio. Takže my máme jasno, co budeme dělat. Takhle zhruba vypadá běžný design dokument k nějaké hře. Ale protože máme velice plodné, dva plodné grafomany, nejenom Dana, ale ještě Viktora Bocana, který bude mít dneska přednášku odpoledne, tak náš design vypadá zhruba takhle. A není kompletní. A je tam dost věcí, které ještě stále diskutujeme, přidáváme, vysvětlujeme, aby právě zbytek toho týmu věděl, jak řešit různé situace a jak se k tomu postavit. Tenhle ten krásný design jsme museli na začátku nebo v nějaké úvodní fázi práce na projektu rozdělit na nějaké tásky nebo ty úkoly. Používáme na to software Hansoft. Ne, že by byl tak jako super, ale je docela známý a když potřebujete hledat distributora nějakého vydavatele, tak spousta z nich zná tyhle ty klíčové slova. Hansoft, dobrý. A pak jsou ještě nějaké další slova, které budu říkat dneska, nějaké další programy. V momentě, kdy řeknete, že používáte super, to postoupili jste na další level. Takže je to placený program a možná najdete nějaký alternativy. Někdo to dělá v Excelu, někdo
na to používá něco od Microsoft Project, myslím. Ale to si myslím, že se hodí spíš na stavební baráky. Takže my máme Hansoft. Jsem říkal, rozložili jsme ten design na nějaký větší tásky. A ty tásky bychom rádi dělali podle priorit, tak jak jste se dozvěděli třeba dneska na nějakém indie projektu. Ale to by byl agilní způsob, to bychom rádi dělali, ale distributor zase chce mít nějaké záruky, že v určitém čase odevzdáte určitou feature nebo určitou vlastnost hry a to se neslučuje s agilním plánováním, že tam děláte věci, jak zrovna vidíte, že jsou důležitý a nemáte jasno, jestli za rok prostě bude hotový kůň nebo jestli za rok bude hotový soubojový systém. Takže aby jsme tohle spolubili dokromady, rozdělili jsme všechny tásky na nějaký hlavní milestony. Ty milestony mají 2 měsíce každý. A v rámci těch milestonů tedy víme, že odevzdáme prvním milestonu, bude hotový třeba design, druhém bude hotový základní třeba AIčko, ale jsou tam takovýhle základní věci, kde distributor potom se může podívat do toho buildu, který mu odevzdáme ke konci toho milestonu a zkontrolovat, že jsme nekecali, to tam fakt je. A v rámci těch 2 měsíců jsme si to rozdělili na ty, jak jsme dneska slyšeli slovo sprint nebo iterace, takže my máme 3 týdenní iterace, kde tu sadu těch, vlastně z toho, co máme odevzdat, vznikly tásky, ty jsme si seřadili, víme, že to musíme odevzdat za 2 měsíce a do těch 2 měsíců se snažíme vejít tím agilním systémem plánování. Takže klasicky je waterfall, to znamená něco nejdřív designujete, pak to prototypujete, jsou přesně dané kroky, které musíte udělat jeden za druhým, proto je to waterfall, ten agile je takový, že všechno nasypete do tásků a berete si to, co zrovna v tu chvíli uznáte za hodný, a když se z toho vyvrbí nějaký další task, když se stane něco, co je potřeba, co vám chybí, zařadíte to zase s nějakou patřičnou prioritou do toho seznamu a děláte tak, jak to jde po sobě. Takže my máme teda kombinaci. V rámci 2měsíčních milestoneů máme hromadu tásků pro agilní plánování. Ty tásky jsou samozřejmě různých typů, některé jsou herní, některé jsou technologické. Licencovali jsme sice technologii CryEngine, ale ta nám zdaleka nevyhovuje tak, jak je. Udělali se na ní 3 střílečky a možná v Ázii se na ní dělají nějaký MMOčka, ale to, co my potřebujeme, to si musíme z části upravit sami. Takže proto jsou technologické tásky a tohle samozřejmě děláme zase jiný typ hry. Editor toho neumí tolik, co bychom chtěli v oblastech, které bychom potřebovali. Takže měníme editor, přidáváme nějaké obchodní funkce na animace nebo na cutscény, kterých máme víc, nebo máme je dělaný jiným způsobem než Crytek. A pak samozřejmě potřebujeme nějaký buildovací tooly, nástroje, které nám pomáhají s tím vytvořit tu hru, vytvořit asety a tak. Zároveň známe nějaké závislosti a snažíme se v tom plánování je zohlednit, takže když se má pracovat na třeba koni, tak kůň musí být nadizolinovaný, což z velké části máme, to jste viděli v tom našem design dokumentu. Musí ale mít taky nějaký model s texturama, musí mít nějaký animace, musí to být v době, kdy třeba ten člověk od programátorů se snaží toho koně nějak rozpohybovat, takže už musí mít aspoň základní nějaký temporary resursy, nebo nejlépe finální, ale to se fyzicky nepodaří. Takže tady už víme, jaký závislosti, v jakém milestoneu, co kdo musí dělat tak, aby výsledkem toho milestoneu byla skutečně ta věc nejenom po grafické stránce, ale po kompletně se vším všude hotová. Úkoly u nás programátoři nedostávají direktivně, nebo snažíme se o to, dostávají samozřejmě na základě zkušeností, které mají ať už z jiných projektů, nebo z prací u nás, zvlášť s CryEngineem, že ten CryEngine je obrovská technologie a není silák jednoho člověka to celý znát, takže v momentě, kdy jeden člověk začne pracovat na svém prvním tásku, a tak získá nějaké zkušenosti na těch dalších tázcích, samozřejmě je může zúročit. Když někdo věnuje animacím, tak dostává následně tázky, které jsou zase, které využívají animační systém, leda, že by to nechtěl.
kdyby prostě řekl, mě to nebaví, já bych chtěl dělat trošku něco jiného, chtěl bych se teďka věnovat třeba dialogům, protože to byl vždycky můj sen, pracovat na dialozích. Takže přesně jen je to kreativní proces, to programování, byť jedete podle nějakého daného designu, tak ta kreativita tady si myslím, že je v tom, jak dosáhnout toho výsledku, aby se koza nažrala a tedy designer a ten hardware zůstal celý, vešlo se to do něj, běželo to rychle a zvládli jsme to my včas a za různý peníze. Takže snažíme se, aby to programátora bavilo, to, co bude dělat, ale někdy prostě není rozbití a ten programátor dostane direktivně, tohle je potřeba, teď to musíš udělat a nedá se nic dělat, jsi profík, prostě pober se s tím. A myslím, že takový lidi máme a pracují s tím. Někdy se snažím lidi rotovat, to znamená, někdo sice zná animace, ale je dobrý, aby je znal taky někdo jiný. To znamená, byť to vypadá, že to je neefektivní, ten člověk řekne, ale já jsem s tím nikdy v životě nedělal, tak mi to nedávej, tak se mu snažím vysvětlit, že je dobrý, když se to naučím, budou to dva lidi, kteří se můžou zastoupit, kdo rozumí té části CryEngineu nebo té části technologie, kterou používám, takže se snažím ty lidi rotovat. Ale je to někdy proti těm ostatním věcem, ale nedá se nic dělat. V momentě, kdy programátor dostane nějaký úkol, tak by měl začít studovat všechno, co lze o tom zjistit. To znamená, základ je designu. Zřídka je to samostatná kapitola, nemůže si prostě najít designu kapitolu soubojový systém, nebo to zrovna jako je velká kapitola, ale třeba jen dialogy. A je to, většinou je to vlastně v rámci celého dokumentu roztroušeno všude možně. Ten člověk si to musí načíst nejlépe všechno, aby měl aspoň ponětí, na co budou ty systémy navazovat, jak jsou svázány se s jinými systémy. Když chci s někým mluvit, tak k tomu člověku třeba musím přijít, musím nějak zahájit ten rozhovor, tak jak to udělám. Bude mě oslovovat on, když mě uvidí mezi dveřma, nebo já jeho na nějaký tlačítko. Prostě těch možností je spousta, takže by měl mít ponětí, jaký systémy budou používat ten dialogový systém a jaký systémy ten dialogový systém bude používat sám. To znamená, co bude dál volat, bude přehrávat zvuky, bude přehrávat nějaký dialogy, bude ukazovat titulky, bude ukazovat více jazycích, jak je vyřešená lokalizace. Takže tohle všechno je důležité. Musí taky vědět z toho designu, jestli to, co dělá, je nějaký pilíř, to znamená něco, na čem je ta hra postavená a co se nedá tak ofláknout, nebo co se nedá prostě zaonačit, aby to tam jenom bylo a je to opravdu důležitý, anebo jestli to je nějaká drobnost, která když nám nebude, nebude brát dobře, tak to nevadí, protože ten člověk na to narazí zřídka nebo zkousne to, jak se to chová. A samý frekvence používání, když budu dělat nějakou věc často, chci, aby mě nešlo, aby prostě mi z ní nebylo blbě, nebo aby prostě netrvalo dlouho. Takže podle toho vyplánuje, jak se bude implementovat. A určitě studujeme u konkurence, spousta věcí, které děláme, už prostě někdo dělal, nechceme objevovat kolo, takže si pustíme jiný hry, prostě děláme koně, pustíme si Red Dead Redemption, podíváme se, jak se jezdí na kole. Na koni. Pustíme si Skyrim, vidíme, jak jsou rozdíly mezi té implementaci, řekneme si, no co, tak lidem to nevadilo, prostě několik milionů lidí hraje Skyrim a nevadí jim, že zdějí strně po horách, prostě vyhorává dřevěny. No. Takže se snažíme se inspirovat a pak samozřejmě spousta her má, každá ta hra má něco, co umí dobře. A my se snažíme to, ty věci kombinovat, ale nemůžeme kombinovat všechno, nemůžeme si říct, vezmeme nejlepšího koně, jako mají v Red Deadu, vezmeme nejlepší nevím, množství lidí, jako mají v Assassin's Creed. Musíme kombinovat rozumem, to znamená, zase nás omezují stejné věci jako všechny ostatní vývojáře. Rychlost toho hardwareu, na který pracujeme, velikost paměti, počet lidí, který máme, počet peněz, který na to máme, to znamená čas, který tomu můžeme věnovat. A pak se také samozřejmě inspirujeme u nás, protože jsme svázaní tou technologií, kterou používáme. U nás je to CryEngine, víme, co umí CryEngine, víme, že třeba nebude mít nikdy terén velký 100x 100 km, protože prostě ta technologie to neumí. Naše maximum je třeba 8x8 km. A
Pak samozřejmě taky záleží, co zvládáme my. Můžeme dělat, prostě nejsme jaderní fyzici, jsme prostě obyčejní lidi, kteří nějakou dobu dělají hry a když neumíme perfektní inverzní kinematiku, tak tam prostě nebude. Jo? Můžeme ji zkusit licencovat od někoho, kdo ji umí, a když na to nemáme peníze a nemáme člověka, který by to u nás dělal, tak prostě ta naše inverzní kinematika bude horší, nebo tam prostě nebude. Mám tady jako pěkný příklad, co takhle dostal jeden programátor, který sedí tamhle a kouká do mobilu. To je zvedání věcí hráčem nebo NPCčkem. Je to určitě věc, která, když se udělá realisticky, tak vypadá skvěle. Prostě, ať už to zvedáte vy, nebo ať vidíte zvedat věc nějakého jiného, nějaký jiný NPCčko ve hře, tak to vypadá skvěle, ale je to strašně těžký udělat. Můžete se pohybovat. Vy u toho, když něco zvedáte, může se pohybovat ta věc, kolem chodí nějaký další lidi, hejbou se další věci kolem vás, ta věc, kterou vy chcete zvednout, nemusí být přístupná, ačkoliv se zdálo, že byla přístupná, znamená vidím skleničku a než na ní šáhnu, tak se něco stane. Tohle všechno musíte řešit v 3D prostoru, takže samozřejmě těch možností, jak se to podělá, je spousta. A zároveň řešíte, když to uděláte realisticky, jestli to nebude trvat příliš dlouho, když budu ve hře, kde sbírám každý dvě sekundy něco, jabko, klacík, zbraň, nebo pobírám mrtvolu, tak samozřejmě nechce to trvat dlouho. Ten hráč by byl konsternovaný tím, že neustále kouká na animaci, která něco zvedá. A když je to z prvního pohledu, tak samozřejmě, když trpí motion sickness, udělá se mu blbě, když se hejbe 3D obraz, tak mu z toho může být špatně a to určitě nechceme. Takže je nutný iterovat, je nutný si to vyzkoušet. A v nejhorším je tady plán B. Můžeme přijít co nejblíž k té věci, která se sbírá a mávnem rukou a ta věc zmizí a hold. Takhle to dělá spousta her. A myslím si, že to dělají ne proto, že by byly trubky a nepřišli by na to, že to mají udělat pořádně, ale spíš, že měli stejný problémy jako my, s tou realistickou verzí. A můžeme kombinovat oba, můžeme samozřejmě zkusit tu realistickou a když třeba ten předmět tam zrovna byl, před půl sekundou tam ještě byl a teď už je tam nějaká překážka, tak já prostě se mi dostane do ruky, nebo i když mi odjel třeba, sklenička byla na voze, já jsem ji chtěl sebrat a vůz odjel, tak natáhnu ruku a objeví se mi v ruce. To bude vypadat jako Jedi, prostě, ale prostě plán B je potřeba jí dostat do ruky, aby ta hra mohla pokračovat, aby jí dostal do inventáře, aby zbytek kódu s tím neměl problém. V momentě, kdy takhle nastudovaný programátor by si myslel, že má hotovo, tak nemá, měl by ještě konzultovat designéry. Většinou se ptá, jestli se nezbláznili to, co tam popsali, ale není to tak. Prostě snaží se, aby to bylo lepší. aby to bylo lepší, než to, co bylo v těch hrách. Takže pochopíme většinou jako programátoři, že to je potřeba udělat. Ale někdy se stane, že prostě jenom se dostatečně nezdůvodní, proč by to tam mělo být, nebo prostě i designer být zkušený, to se někdy přestřelí, takže se snažíme popsat, jaké jsou reálné možnosti, jaké jsou omezení, jaké jsou možnosti technologie, kterou používáme. Vše všeho toho, co jsem předtím říkal, jsme nastudovali. A nabízíme nějakou alternativu s ohledem na zdroje, který máme. Takže to jsou lidi, čas, peníze, vědomosti. Důležitý je nedělat si to tajně. Prostě tohle mohlo fungovat, když jste dělali to sami. Teď, když máte ten design, který napsal někdo jiný a spoléhá na to, že tam ta věc bude, a zvlášť v kontextu s jinýma technologiemi, které na to navazují, tak si nemůžete jen tak říct, tak to nikdo nepozná, to si takhle udělám tady, prostě nemám čas. Je potřeba se dohodnout s tím člověkem, který zadal tu práci, že to tak nebude, aby s tím počítal i v jiných věcech. Další, s kým musíte konzultovat, anebo s kým to rádi zkonzultujete, jsou lídři dalších oborů, znamená animátor, nějaký hlavní grafik, hlavní skripter, třeba zvukař, záleží, co děláte za task. A
s lídry proto, že jsou typicky nejzkušenější, prostě mají nejvíc zkušenosti jak ze svého oboru, tak s technologiemi, které používají. A zároveň znají prioritu a priority jiných tasků. To znamená, když já potřebuju něco, a co vyžaduje strašně moc animací a ten animační systém bude složitý a hlavně animátor řekne, jo, ale my jsme dva animátoři a my to nedáme, protože tady na jiný task, třeba soubojový, potřebujeme taky spoustu animací, tak to je další věc, která mě ovlivní v tom, jak bych to měl dělat. A můžu udělat kolečko znovu za designérem a říct, nejde to, protože. A v neposlední řadě ten lídr dokáže určit, kdy se ta věc bude dělat a kdo ji bude dělat. Takže já se pak třeba můžu dohodnout s tím člověkem, že až za 14 dní něco bude dělat, tak aby se toho nebál, přišel za mnou třeba se dohodnout. Možnosti, jak jsem říkal, těch jednotlivých oborů ovlivňují řešení, který vy nakonec volíte jako programátoři. A můžete si předem třeba objednat u těch lídrů věci, které budete potřebovat. Budu potřebovat, protože zvedám věci, tak potřebuju nějaký předmět na zvedání. A zároveň ten předmět nedokážu zvednout jen tak, musím vidět, kam má přijít ta ruka, která se toho předmětu dotkne, která ho sevře. A na to máme nějaký sloty orientační, které nám říkají, kde se ten předmět dá uchopit, jestli záleží na směru, ze kterého ho beru, anebo ne. A můžou být samozřejmě věci s jedním slotem, jako pro jednu ruku, anebo s dvěma sloty pro dvě, třeba koš z jablky prostě nevezmu jednou rukou. Takže na to musí být nějaká dohoda právě s tím animátorem, co je možný, jak to udělat, abych tu věc mohl zvedat oběma rukama, jak to udělat, abych mohl zvednout jednou s grafikem, kam dát ty sloty, jestli je vůbec možný nějaký sloty někam umisťovat v naší technologii. A s animátorem samozřejmě můžeme dohodnout tu animaci, kterou potřebuju. Potřebuju zvedat předmět z různých výšek, ze země, ze stolu, ze skříně. Takže na to základem je vždycky animace a zbytek třeba doladit inverzní kinematikou. Prostě dokážu dotáhnout ruku, dokážu ji dotočit do nějakého správného úhlu. Nemůže to být moc. A ta inverzní kinematika vypadá dobře, když je to jako trošičku dotažený, ale rozhodně to pomůže, omezí to počet animací a celkově je to ušetření času a práce. A úplně v poslední řadě je konzultace s programátorem, s hlavním programátorem, tady se mnou. Ku podivu toho programu nejmín. V Illusionu tenkrát, chvíli, možná dneska už to tam tak nefunguje, to bylo tak, že hlavní programátor byl ten, kdo byl nejlepší, dělal toho nejvíc a všechno uměl. A k němu se naspali nějaký další lidi a řeklo se, že to jsou ty jeho podřízený. A on na ně vůbec neměl čas, nedokázal se o ně nějak starat, nechal je něco dělat a pak po roce se divil, že to udělali blbě, že to nestíhají, nebo že to nedělají vůbec. U nás to nefunguje, u nás hlavní programátor do všeho kafra, všem se snaží dívat pod ruce, snaží se sedět u všech diskuzí o tom, jak se něco bude dělat, u všech rozhodnutí, které nějak ovlivní vývoj té hry a chce mít přehled o tom, jaký řešení se použijou, jak je složitý je udělat, kolik to vyžaduje zdrojů, kolik to vyžaduje lidí, kolik paměti by to mohlo tít, jestli to nekoliduje s nějakýma dalšíma systémama ve hře, protože nikdo jiný by o tom neměl mít takový přehled za programátory jako právě ten hlavní, který dokáže říct, prostě co kde už viděl, že se pokazilo stejným způsobem, kde co už se řešilo, co by to mohlo přinést za problémy. Prostě má přehled o celý hře, nejenom o jednotlivých tázcích, na který by právě měli vidět zase jenom ty programátoři, který je to nadělal. Takže snaží se samozřejmě radit lidem, snaží se organizovat, říká, kdo co dělal, co by mohlo pomoct těm ostatním, s kým se mají sejít, promluvit si o tom, nebo kdo má nějaké zkušenosti, mohl by poradit. A v neposlední řadě vyjednává vlastně i za programátory s ostatními oddělením. To znamená, programátoři něco nutně potřebují, něco jim nefunguje, ví, že to je na jiné oddělení, nemůžou sami přijít a říct, ty animátore, ty nám to tady kazíš, prostě nefunguje to. Měl by to být právě ten hlavní programátor, který na nějakém meetingu s hlavním animátorem řekne, kvůli animacím nejsme schopni dělat ty a ty tásky, nemůžete s tím něco udělat a je možný, že třeba producent nebo
nebo tady designéři řeknou, ne, je to důležitý, musíme dělat to, co chtějí dělat animátoři, programátoři počkají a tak dále. V momentě, kdy je všechno takhle dohodnuto, tak ten programátor začne implementovat, rozdělí si ty tásky, které jsme dělili my na něco velkého, třeba 10, 20, 30 denního, tak si to rozdělí na nějaký menší úkoly. Včera jsem třeba slyšel, že si to dělí na dvouhodinové tásky nebo hodinové tásky. To si myslím, že u nás by asi nefungovalo. Takže my se snažíme dělit to na tásky tak zhruba dvoudenní, menší ne. A aby se dalo, samozřejmě v případě, že ten programátor průběžně aktualizuje stav těch tásků Ansoftu, tak lze snadno vidět, jak si vede ten programátor, kolik už toho udělal, jestli nemá nějaký problém, něco, co ho zaseklo, ať už neví se rady, prostě potřebuje se s někým sejít, promluvit si. Programátoři se často snaží prostě na všechno přijít sami, nikoho se radši neptají, protože přece jsou dobrý a měli by to zvládnout sami, nebo se bojí, protože by ukázali, že nejsou tak dobrý, jak si o nich třeba okolí myslí. Takže je potřeba to vidět dřív, než je samotný, napadne se někoho zeptat, někoho jim doporučit. Případně, když vidím sám, že ta věc nemá dobrý řešení, nebo bylo by to nákladný ho udělat, tak vymyslet nějaký plán B a zase zajít za odděleníma, který se týká, domluvit to, jestli plán B je OK v designu a v jiných odděleních. Používáme, jak jsem říkal, agilní vývoj. Snažíme se udělat věci tak, aby se daly hned zkusit, aspoň na nějaký malý scéně, aby se dalo zkusit, jestli to za něco stojí, jestli to zvedání věcí teda je prostě na prd, jestli se nám z toho dělá špatně, jestli má šanci to někam směřovat, nebo jestli to máme zahodit a udělat to radši rovnou jinak. A vyžaduje to samozřejmě spoustu iterací, ale čím zkušenější člověk, čím zkušenější programátor, tak tím méně těch iterací je potřeba ve zkušenosti implementovat a spousta se z nich dá prostě vymazat, protože vím, že by to nefungovalo. Jak sdílet práci s ostatníma? My používáme na sdílení kódu Mercurial, což je nějaký zdarma řešení, sdílený version management, to znamená distribuovaný version management. Jestli znáte, dneska se to učí ve škole, já jsem na to musel přijít prostě sám, když jsme si řekli, hele, nesahej na ten soubor, tam pracuju já, prostě. Pak se udělala batka, která tam měnila nějaký atribut, abych se jako loknul. A pak jsme začali používat SourceSafe, se to myslím jmenuje, od Microsoftu, co bylo katastrofa, to jenom vlastně posuzovalo podle data, kdo na tom zrovna pracoval, kdy se to změnilo. A nakonec jsme přešli na SVN-ko a teďka na Mercurial, což je to systém, který mi umožňuje na nějaký server nebo do nějaké distribuované sítě komitovat, prostě dávat svoje změny a v ten moment, kdy je někam dám a ještě se dál budeme bavit o branchích, tak je prostě dáme na ten server a všichni ostatní jsou od toho okamžiku schopní vidět tu moji změnu, vidět, co já jsem změnil, v jakém souboru, nejlépe s mojí poznámkou, co by to mělo dělat. A takže tam je je tam prostě nějaká historie toho, co kdo dělal. To samý udat, kde teda používáme SVN-ko, protože Mercurial si nedokáže poradit s binárními datama dobře, takže musíme mít dva ty systémy, oba jsou zadarmo, ale máme s tím spoustu problémů. SVN-ko se často lokuje na velkých balících dat, má problém s velkým počtem souborů, má problém s více jak 4 gigama na jeden soubor. Těch problémů je tam víc, ale prostě říkáme to zadarmo, a se říká darovanému koni, na zubu nekoukej, takže zatím používáme tohle. Je to výborný pro zálohu toho, co ten člověk udělal, a taky pro to sdílení. Určitě by člověk neměl čekat na dokončení toho, co dělá, než to komitne na ten server. A když se mu pokazí počítač, druhý den, nebo když onemocní, tak někdo jiný, druhý den vezme ten jeho task, který je ten jeho ty jeho změny, který komitnul a může na nich pokračovat. Takže proto by se mělo komitovat často, aspoň třeba jednou denně. A další výhody toho komitu, jak jsem říkal, ta historie, pak je tam blame, což znamená, vy si můžete vylistovat
soubor a k tomu souboru pro každý řádek vidíte, kdo kdy ho měnil, jaká je vlastně historie toho kódu a můžete si říct, tenhle ten kus kódu se mi nelíbí, kdo ho změnil. Aha, vidím ve verzi 250, tady Franta píše, že to změnil, aby opravil nějakou chybu. Tak se budu zeptat Franty, proč to udělal právě takhle, když přece musel vědět, že pak to rozbije tuhle věc a dá se o tom nějak diskutovat a víte, kdo co, kdy, kde, jak udělal a proč. A je to podle mě výhodný i pro jednotlivce, já sám to třeba používám i na svých soukromých projektech, dělám si nějakou iOS hru ve volném čase, protože jako hlavní programátor toho jinak moc nenaprogramuju, takže se snažím dělat něco malinkého sám. A tam si sám komituju, sám si píšu ty popisky, protože už bych za týden nevěděl, co jsem tím myslel, proč jsem tam ten kód udělal. A třeba se mi stane, že něco fungovalo, já jsem do toho jeden rejpal a přestalo to fungovat. Nevím, proč to začalo padat. Taky nejjednodušší je udělat si div, vlastně podívat se na, jaká je změna proti mému předchozímu komitu a ty jednotlivé změny si projdu a řeknu si, aha, tohle je ta věc, co to rozbila a už to dá. Problém tady u toho, pokud často komentujete, je, že nechcete svoji rozpracovanou práci dát někomu, dokud není dokončená, ale zároveň chcete komitnout, takže od toho jsou nějaký branche, což jsou vlastně jiné úložiště, dejme tomu, že jedna větev toho kódu je ta stabilní, tomu se typicky říká trunk, nebo teda ten hlavní kmen, a ty ostatní branche třeba se budou jmenovat rozpracovaný úkol sbírání předmětů. A do toho si komentuju, jak často chci, nikdo jiný to nedostane, pokud se nepřetne na mojí branch. A nebude si to chtít vzít schválně. To znamená, můžou mi do té mojí branche přidívat ostatní lidi, jiní programátoři, kteří mi s tím pomáhají, nebo kteří mi něco opraví. A když chci, můžu se namergovat s tou svojí branchí na nějakou jinou branch, anebo na trunk, když je to hotový. A jinak se těšíme teda na Perforce, což je za hodně peněz, ale je to profesionální vlastně version management, kde mu nevadí soubory, jakkoliv jsou velký, jakýmkoliv množství, jestli jsou binární nebo textový. Je to řešení, které jsem poznal v 2K a hrozně jsem nadával, co to je zač. A protože jsem byl zvyklý na SVN-ko, ale pak jsem pochopil, že prostě u velikého projektu, u velikých dat, je to strašně potřeba a můžete mít jednu jedinou věc, která umí všechno, ale stojí hodně. A až budeme mít dost peněz, tak si to určitě pořídíme. Je možný, že se programátorovi nedaří a co by měl dělat? Pokud je to chyba v technologii, vidí, že prostě za to asi může CryEngine, to se taky může stát, tak se snaží reprodukovat tu chybu v nějakým čistým buildu. My tomu říkáme vanilla build, protože když to znáte třeba, to hrajete Warcraft, tak je nějaký vanilla Warcraft, kde je ta první verze nezměněná a pak přicházely nějaký datadisky, které tu hru docela výrazně měnily. Takže dneska lidi testují po vanilla Warcraftu a World of Warcraftu. A my máme teda čistou neposkrněnou verzi od Crytek'u a pokud se nám podaří tam reprodukovat ten bug, tak je jasný, že to je jejich bug, ne náš, můžeme ho reportovat. Můžeme najít nějaké řešení a dát jim ho, to znamená v další verzi se určitě objeví to naše řešení, nebo můžou oni navrhnout nějaké jiné řešení a my ho aplikujeme k nám. Může být problém u nás, pak můžeme diskutovat s Crytekem, jak se k tomu postavit, protože oni znají jejich technologii, můžou nám poradit. Můžeme to konzultovat s kolegy, jestli náhodou na něco podobného nenarazili, zvlášť když se orientují každý v jiné oblasti toho CryEngineu. A vždy by ten programátor měl komunikovat s lídrem, měl říct, nefunguje mi to, asi se velmi pravděpodobně se prodlouží čas, který na tom budu trávit. Je na řadě třeba nějaká změna plánu, nějakou alternativu můžeme najít, anebo v nejhorším případě se pak i mění design. To se třeba stalo u Mafie 2, auta jezdily tak strašně rychle, že vlastně streamování nebylo dost rychlý a přepadli jste přes nějakou kolizi, protože nic už dalšího v té paměti nebylo.
Takže aby se tomu zabránilo, tak se udělali víc klikatý silnice, nedalo se tolik rozjet, byly tam překážky, baráky třeba se tam postavili. Takže změnou designu se vlastně vyřešil programátorský nebo technologický problém. Předtím, než vlastně člověk předá nějakou práci, která se mu zdá hotová, tak by ji měl zdokumentovat. My na to používáme Wiki, což je nějaký jako webový systém na psaní dokumentace. A měly by se revidovat výsledky, to znamená s tím, kdo tu práci zadal, to znamená designérem v tomhle případě, a samozřejmě s lídrem, který dohlíží na to, jestli ty věci jsou splněné, jestli vyhovují zbytku týmu, zbytku hry. Pak teprve přichází ten merge stránky, o kterém jsem mluvil, aby to mohli dostat všichni ostatní v nějakém následujícím buildu nebo sestavení. Potom ještě budu mluvit, kde se takový sestavení bere. A určitě by se měli otestovat co programátor udělal na velkých datech. To je typicky, programátor pracuje na nějaký svý malý misi, malinkým levelu, mám tam placku, na který stojím já a jabko, který sbírám, a tam mi to bezvadně funguje. A ku podivu, když nahraju celý svět, tak tam nedokážu sebrat jabko, protože je tam víc, já nevím, víc entit, který se tam hejbou, nedokážu vzít jabko, protože najednou je tam stůl, který má kolizi a to jabko spadne místo toho, abych ho vzal do ruky. Takže vždycky se na velkých datech ukáže nějaký problém, který na tom malinkým levelu nebyl vidět. A pak teprve, když se to otestuje, tak se to, co jsem si namergeoval s tím trunkem, tak to teprve já můžu poslat do toho trunku. To jsou právě ten merge a commit, jsou dva oddělené procesy. Vždycky bych si měl ten trunk namergeovat k sobě na tu svoji branch a vyzkoušet to se vším, s těma velkýma datama, a pak teprve to do toho trunku commitnout. Následuje kontrola na builderu. Builder je nějaký systém, nějaký počítač nebo víc počítačů, který za nás vyrábí verzi hry, celý balík dat, zkompilují všechno možné. A na to tady máme nějaký automatický buildovací systém. My používáme TeamCity, že se dá snad to konfigurovat přes webový rozhraní, má nějakou malou aplikaci, která má ikonku System Tray, což je prostě vedle hodin. Taskbaru, ukazuje to, jestli to, co se překládá, jestli tam je nějaká chyba, objeví se vykřičník, člověk se na to může hned podívat, opravit to, přihlásit se k té chybě a říct, že ji opravuje, takže ostatní se tím nemusí zabývat. TeamCity podporuje systém více builderů, to znamená, je nějaký master, který to řídí, a je víc slaveů, takže máme různě výkonný počítače na různý věci, a spolupracuje s SVNkem, Mercurialem i Perforcem, takže sám si může vzít nejnovější verzi zdrojáků stránku, nejnovější verzi dat stránku datového, sestavit všechno, co je potřeba. U kódu používáme často nějaký rychlý buildy, který se dělají permanentně. V momentě, kdy se komitne změna do trunku, tak ten tým si tyto samo zaznamená a vyrobí pro nás develop verzi hry a release. Ten release, to asi znáte, to je prostě s optimalizacema, prostě nějaký rozumný kód zkompilovaný s optimalizacema, ne úplně finální, to by pak byl master, kde by nebyly žádný debugové informace, ani takový ty vaše, třeba hráč stojí na pozici tam a tam a zrovna má prostě u sebe tohle a tohle v inventáři, a kdyby si chtěl, tak napiš tenhle příkaz a budeš nesmrtelný, tak to se typicky dělá v releaseu, ale v masteru už nic takového neexistuje. Nebo jenom to, co je povoleno prostě pro opravdu vydání hry. Develop, to je něco jako debug, který má čistě debugové informace, má debug heap a spoustu debugových věcí, tak develop je něco mezi. Je to vlastně release, který nemá optimalizace. Jo, takže na tom developu, protože to je nejrychlejší a zároveň ještě laditelný kód, který můžeme používat, tak používáme develop build. Tak rádi kontrolujeme, jestli jde zkompilovat develop build a jestli jde zkompilovat release. A přes noc, kdy máme spoustu času a spoustu volných počítačů, tak děláme full buildy, kde je develop, debug, release i master, a tam se typicky prověří nejvíc věcí, co nejde zkompilovat. Buildujeme přes noc i data, protože i inkrementální build trvá dlouho. Takže data samozřejmě obsahují textury, které se převádějí do formátu, který potřebuje ta platforma, pro kterou to buildujeme.
Takže dělá se tam komprese textu do DDS formátu, dělá se tam nějaké zabalení animací do nějakých velkých packů, vůbec se všechny jednotlivé soubory se balí do nějakých souborů, které jsou tečka back, velkých balíků, takže tohle to všechno se dělá přes noc. Ale když je to potřeba, jsme schopni jedním tlačítkem v TeamCity říct, teď potřebuji tenhle build, všeho nebuilduj to, co zrovna vidí, že se změnilo v kódu, ale teď zbuilduj pro nás datový build. Ano, vím, že to je pomalý, ale prostě musíme to odevzdat za, já nevím, pár hodin vydavateli jako milestone číslo 16 a je to potřeba. Takže tím si tohle zvládá dobře a zvládá to i zadarmo. Myslím, že je nějaká lepší verze, která podporuje víc masterů a víc procesů, ale tu teďka zatím nepotřebujeme. Takže zadarmo to jde tak. Další, co máme integrovaný přímo v TeamCity, jsou automatické testy. Nemáme jich zatím moc, ale je to určitě výborná věc na to, aby se programátor ověřil, jestli to, co commitnul, jestli to, co dal ostatním, nějak nerozbilo další části hry. Takže snadno si ověří, co prošlo, co ne. Těch testů máme třeba, v tom oblíkací systém testuje všechny možné klobouky, všechny možné oblečení, kombinuje to mezi sebou a podle porovnávání obrázku ví, jak by to mělo vypadat, má nějakou referenci a v momentě, kdy zkusí aktuální level s aktuálním panákem, aktuálním setem oblečení, zjistí, že třeba je něco, textury jsou špatně, model má vystřelený vertexy někam, takže to dokáže okamžitě říct, ten obrázek vypadá divně, podívejte se na to a failne to potom v jednotlivých testech. Takže na to se programátor, který zrovna něco komitnul, může snadno podívat, ale bohužel až následující den, protože ty testy potřebují funkční level, a byl funkční level, tak musí být zbuildovaný všechny data, takže je to náročný proces. Jak jsem říkal, používáme to zatím jenom omezeně na oblečení a nějakou průchodnost, dokážeme poslat nějakého testovacího panáčka skrz nějaký systém, schodišť, chodeb, úzkých, širokých, protože někdy udělá grafik futra úzký a panák neprojde, nebo neprojdou dva, nebo něco se tam může stát a stane se to relativně snadno. Takže tady ten automatický test zjistí, jestli to ještě pořád funguje, jestli náš hrdina v testovacím levelu projde všechno, co má, dostane se na správné místo, třeba ve správnou dobu, jo, někdy se stane, že se o něco zasekne, ale slajduje potom tak dlouho, než to projde. Takže i čas se měří, za jak dlouho to prošel. A když by náhodou to vůbec nefungovalo, tak je tam timeout, že se třeba, nevím, že to mohlo spadnout, nebo že se ten hrdina dostal na správné místo včas, takže pak se nahlásí, že test neprošel a v tom tým si ty okamžitě jsou vykřičník a někdo to může řešit. Jsme schopni taky otestovat nějaký základní skript AIčko, máme nějaký jednoduchý patterny u skriptu, tady zrovna máme skriptera, designera, který se o to stará, takže tuhle oblast zrovna v poslední době rozšiřujeme a snažíme se ušetřit tím práci nějakým QA, nějakým testovacím oddělení, který by musel tu hru neustále hrát a zjišťovat, co ještě jde, co se rozbilo od posledního buildu a tak dále. A další pomocný nástroje, kterým používáme, jo, ještě mám 2 minuty. Používáme bugtracking software, součástí Hansoftu je nějaká QA část, kde dáváme bugy, které najdeme a ten programátor teda ví, co se rozbilo, co musí opravit a zároveň to vlastně vidí mezi svými ostatními tasky, protože to je jeden software, který meržuje dohromady tasky na práci a zároveň i bugy. Používáme Scrum, nějaký stand-up meeting, každý den ráno si ve stoje povíme, co kdo dělal, co bude dělat, aby ostatní věděli, co se tak děje v tom studiu, aby nebyli zahleděni jen do té svojí práce a případně může říct, co tady blokuje, co potřebuje od těch ostatních. Máme taky týdenní porady lídrů, kde právě diskutujeme, co blokuje to oddělení, co bychom potřebovali od těch ostatních, měníme nějaké priority těch tasků, kde se přijde na to, že něco je větší problém, než jsme si mysleli. A vyžaduje to větší pozornost, protože to třeba brzy odevzdáváme. A pak máme prezentaci výsledků, iterací, to znamená každý ty 3 týdny máme nějakou prezentaci toho, co ty lidi dělali během 3 týdnů, prezentují si to sami,
ukážou, dělal jsem ježdění na koni, takhle to vypadá. Mělo by to vlastně být taková jako psychická spruha, zvlášť, že to vypadá dobře, ukáže to těm ostatním, hele, ta hra se vyvíjí, je to sice veliký a budeme to dělat třeba několik let, ale vidím, že už můžeme jezdit na koni, už můžeme tamhle bojovat, už můžeme tohle zvedat. Jako psychologie to funguje docela dobře. Na druhé straně ten Scrum, taky psychologie, když člověk neustále říká, že dělá to samý, dneska budu dělat zbrání předmětů a další den řekne, dneska budu dělat zbrání předmětů, tak už mu to samotnému taky připadá blbý a snaží se pohnout. Už jenom kvůli tomu, aby mohl na Scrumu říct, že dělá něco nového, nebo že to dokončil a zase to pomůže těm ostatním lidem. Aha, vidím, že ostatní makají, tak já budu makat, takže já to vidím jako takovou psychickou podporu. To je za mě všechno, takže jestli máte nějaké otázky, rád vám je zodpovím. No? Jak vypadá přijímací test? Přijímací test, máme nějakou takovou minihru, kterou musíte udělat. Existuje jednoduchá spriteová knihovna, vy na ní uděláte takovou střílečku. Pošlete nám to, my se podíváme, jak programujete, jak vypadá ten kód, jak vypadá ten objektový návrh toho. A pokud to vypadá dobře, tak vás pozveme na pohovor. A na tom pohovoru se budeme ptát na různé věci, co máte za sebou a tak dále. A pak je tam ještě nějaký malý test z C, C++, co já vím, a nějaký pár dalších kontrolních otázek, není to nic. Jo, a na tu hru to máme jakoby neomezeně času doma. Neomezeně času doma. A neskoušel bych to outsourcovat. Třeba Franta udělí mi tady střílečku, já potřebuji do Warhorse. Určitě s váma budeme mluvit o tom zdrojáku, jak se to myslel, proč se to udělal zrovna takhle. Takže by bylo dobrý vlastně o tom něco vědět a dělat to s námi. Já se chci dotazit, používáte unit testy. A jako máte test coverage, jestli jako fakt, který hrozně testujete všechno, nebo je něco, na co třeba jako říkáte, no tak tohle... No, testů máme docela málo a snažíme se s tím pohnout, třeba jak jsem mluvil, to jsou ty automatické testy, a jinak jako unit testing, vyloženě na jednotlivý třeba funkce v kódu nebo něco takového, to nemáme. Snažíme se to postihnout spíš těm automatickým testováním nějakých větších celků. Jo? Když panák někam má dojít a došel tam, tak zřejmě funguje chození, zřejmě funguje ten panák, dá se nahrát, jo? Takže tímhle tím otestujeme víc věcí naraz. Provádíte code review? Code review záleží na člověku. Jako teď mám třeba v týmu většinu profíků, který dělali v 2K, dělali prostě v jiných týmech, mají za sebou několik her, takže těm code review nedělám. Kdybychom přijali člověka, který za sebou toho tolik nemá a měl bych podezření, že ten jeho kód třeba nebude tak super a chtěl bych mu poradit s tím a chtěl bych, aby to, co nám dá, nerozbilo ty ostatní věci, tak se mu určitě pod ruce dívat budu. Jo, takže ano, když je to potřeba. To testování funguje podle screenshotů? Funguje to dobře? Některé věci fungují podle screenshotů, některé se nedají takhle testovat. Jo? Takže některý fakt testujeme, když pána kdo jde na správný místo ve správnou dobu, tak to asi dopadlo dobře. A porovnává se tam třeba 90% z toho screenshotu je stejný jako referenční vzorek. Ano, přesně tak. Můžou tam být malý odchylky. Jo, to jako jasně, kdyby tam byla třeba vítr, pohybuje trávu, tak prostě nikdy ten screenshot nebude brát správně, ale tyhle věci zase můžeme vypnout. Já na to testování. Používáte, zvažovali jste použít Gitu místo jako samozřejmě? Místo Mercurialu? No. Zvažovali a tenkrát jsem slyšel, že Git je v zásadě to samý jako Mercurial, akorát, že Mercurial je blíž těm, co používají SVN, nebo co byli zvyklí na SVN. Takže proto jsme použili Mercurial a já se jenom těším na Perforce. Naučil jsem se všechny tyhle systémy, ale bohužel zrovna tenhle víkend řeším, jak se zaseklo update repozitáře z SVN a bojuju s Mercurialem čas od času, takže... Ten buildovací a testovací software kupuje i Git nebo jenom ty tři vyjmenovaný? Já si myslím, že Git má, jo. Ano, máme Git. Víte. Kolik máte lidí pod jedním lídrem a případně v jakém počtu byste to rozsekli na další menší týmy? U programátorů je teďka, myslím, 8 lidí, 8 programátorů a možná 10 s AIčkovým týmem. A určitě to chceme dál rozšiřovat a pak mám v plánu právě ty lidi, co tam teďka sedí a co jsou právě ty zkušený, tak že se udělají takový menší tým, jako bude AIčko, má svýho lída a pár lidí,
soubojový systém má svého lídra a pár lidí, jo, takže takhle se, nebudeme se zvětšovat do nekonečna, nebude nás 50 třeba programátorů, jo, bude nás místo 10 třeba, nevím, 20, takže pak to rozdělíme na nějaký ty menší programátorský týmy. U hodně velikých firm to pak funguje tak, že se dělají takový ty focus groupy, kde je jeden programátor, nějaký feature, jeden grafik, jeden animátor a udělají spolu takový menší tým, mají za úkol udělat konkrétní část do hry a odevzdat jí a nějaký jiný tým zase dělá jinou část. Jo, ale u nás to takhle zatím nefunguje, jsme prostě grafici, programátoři, animátoři a zvukaři a domlouváme se mezi sebou, co je potřeba na kdy, takhle se to... Takže zatím se to dá v téhle velikosti. Říkal Rudy, že už moc neprogramuješ, kolik to vidíš procentuálně, ještě programuješ a kolik je to vedení? No, já se typicky zabývám věcma, který ostatní buď si myslí, že nejsou důležitý a co je někde nějaký bug, něco crashne, tak se snažím zjistit, proč se to děje, takže jsem mám takovou jako hackovací činnost, nedávno jsem dělal nějakou zprávu paměti a nějaký pročišťování paměti po tom, co se dialoguje, abych zjistil, kdo ji pak přepisuje. A to jsou takové jako nevděčné tásky. Já si myslím, že takových, kdybych nedělal grafické věci, kdybych nemusel dělat na shaderech pro grafiku, kdybych nemusel dělat nějaké drobné rozšíření pro grafiky do renderu, tak bych se věnoval tak z 10-15% programování a zbytek manažování a vlastně meetingy a domlouvání různých věcí. Je fakt málo. Proto jsem se vydal, každou noc ještě dělám chvíli iOS nějaký projekt, protože jinak bych nevěděl, jak se používají templatey a vypadl bych ze všeho prostě velice rychle. Ještě někdo? Pak to můžeme uzavřít.